A na našem webu běží sbírka na adopci hrobu básníka T.R. Fielda. Ještě? Mým domovem tichá je putika? Prosím? To je ten, jak měl mým domovem tichá je putika? Mým domovem stichlá je putika, mým štěstím je sklenice plná. Mou láskou, kdy zpívala gotika, teď se metlají baroka vlna. Takže o co jde? Jde o to, že už to tak bohužel na tom světě je, že občas se stane, že místo posledního odpočinku už jaksi nemá nikoho, kdo by se o ně staral. A samozřejmě s údržbou takového hrobového místa jsou nějaké náklady spojené. Je k tomu třeba věnovat nějaký čas a energii, takže když se o takové místo dlouho nikdo nestará, končí to většinou tak, že to místo se prostě prodá dál, ten hrob se zruší a zase je tam uložen někdo jiný. V případě některých osobností samozřejmě má buď stát, nebo i nějaká kulturní nebo nezisková organizace zájem na tom, aby to místo bylo zachováno. Ale samozřejmě takových míst už je dneska poměrně hodně, takže na to, aby se o to staral o všechno stát, tak na to nějak nejsou finance. A proto je zde tato iniciativa, kde si může v podstatě kdokoliv adoptovat místo nějaké známé osobnosti, třeba proto, že k ní má nějaký vztah. A pak teda se o to místo bude na svoje náklady starat. Takže naše nakladatelství si vybralo básníka T.R. Fielda, protože minimálně já k němu mám velmi srdečný vztah. Znám celou řadu jeho básniček z paměti. Třeba nebudu citovat celou, ale ukázku. Paju kuhy žaloběj, mžežom žguty padů, baharůk ved sudačol, kaži duša kadů. No. Takže jsme se rozhodli ten hrob adoptovat, už probíhá jednání, ale musíme zaplatit jednak nájemné za ten hrob, které činí 6100 korun na 10 let, což není za stolik, ale bohužel se to musí zaplatit najednou a zatím máme vybrány 2000. Takže to vypadá, že 4000 zaplatím já sám ze své vlastní kapsy, pokud mi ještě něco nepošle. No a samozřejmě potom bude třeba si ten hrob nějakým způsobem opravit, dát to do pořádku, koupit tam nějaké věnečky, květiny, svíčky a takové standardní věci, které se na hrob občas dávají, aby to tam nějak vypadalo. My si máme samozřejmě jiné plány, chceme u té příležitosti pořádat nějaké akce, kdy budeme si básníka T.R. Fielda a jeho tvorbu připomínat a také to bude samozřejmě příležitost si nějakým způsobem setkávat a dobrou vůli spolu mít. Takže pokud nás chcete podpořit v této iniciativě, budeme velice rádi. Najdete sbírku hned na úvodní stránce našeho webu www.indruh.cz. Máme Kristýnu Novotnou, alias Stojí z pěstí. Vydala svoji vlastní knížku Jak se cítíte, komiksovou sbírku, která je na našem e-shopu už všude beznadějně vyprodaná celý náklad, ale kdybyste měli zájem o e-knihu, můžete napsat. A dále ilustrovala knihu Na autismus jedině autipětika od Elišky Antošové. Tady vám například můžu ukázat
2 ilustrace. Tady je jedna. A tady je druhá. A Kristýna je máma dvou dětí. Dvou dětí, tam správně? Ale i psí máma. A Kristýna na sebe prozradila, že neumí kreslit a měla i své výstavy obrazů. Chceš nám něco říct ty? Že neumím kreslit. To si říkala. No, že neumíš kreslit, si prozradila. No, ne. Povídání vlastně. Říká, že neumíš kreslit, jak ses k tomu dostala, ke kreslení a k tomu, že jsi vydala knihu? Já jsem vlastně si začala čmárat už někdy na základní škole. Tam bylo takovým tím hlavním popudem nějakým způsobem lehce zesměšňovat pedagogy a tak. Jak to tak bývá, takže tam už jsem si najela na takovej ten relativně specifický amatérský styl a ten mi vlastně zůstal doteď, což je jako výhoda, že když se takovýmhle způsobem prezentuješ nebo prezentuješ se tímhle stylem kresby, tak vlastně ani kreslit jako nemusíš umět, je to hodně zaměřený spíš na ten humor a na ty slovní hříčky a vlastně ta kresba už je jenom takový jako doprovodný akt, takže kolikrát vlastně ani není třeba, aby byla nějak složitá, protože by to možná i odvádělo pozornost od toho vtipu, takže si myslím, že jsem se v tom tak jako docela našla, že je to taková jako ideální varianta. A máš to jako oddechovku vlastně od práce? Nebo se tomu nějak věnuješ více? Nebo... Ne, já jako když jsem se věnovala něčemu, tak jsem se snažila jakože opravdu kreslit. Já jsem dělala pointillismus a ten mě hodně bavil, ale hrábne strašně moc času, který teďka úplně nemám, ale tím jsem byla schopná ve své době relaxovat, ale co se týče kreslení vtipů, tak to byly spíš takové jako nárazovky, když člověka něco napadlo a pak přišla třeba jako nabídka ilustrací do té knížky o tom dětském autismu, takže tam už je to zase trochu jiný, když máš nějaký deadline a musíš vymýšlet vlastně vtipy na určitý téma, tak to je zase jako jiný typ tvůrčí činnosti, řekněme. Tam už jako nemáš takový volný pole působnosti, ale zase ten deadline tě nějakým způsobem motivuje něco vymyslet, no. Dobře. A další otázku tedy, jak jsi dostala k tomuto ilustrování Eliščiny knížky a celkově k našemu nakladatelství? Eliška vlastně mě nějakou dobu sledovala, když jsem postovala vtipy a líbila se jí, nebo přišla jí relativně vtipná moje tvorba, takže mě jednou sama oslovila, což mě hrozně potěšilo, jestli bych nechtěla zkusit vymyslet něco právě k její knížce. A slovo dalo slovo a nějak si to sedlo a byla to v podstatě taková jako spontánní činnost a ty vtipy byly hotové asi za 5 dní. Všechny, co v té knížce jsou, nějak si to jako tematicky mi to sedlo a no a shodou okolností vzhledem k tomu, že Eliška vydávala u vás, tak mě tak nějak jako dala kontakt a tak to přišlo. A tak si vydala knihu. Jo, takové rodinné nakladatelství. Ano. A kde získáváš inspiraci pro tyto vtipy, komiksové stripy, jak to nazýváš? Já si myslím, že jako každodenní život je takový jako inspirativní sám o sobě, takže tam je takový relativně jako úzký spektrum vtipů, hodně je to zaměřený na rodinu, na partnerský vztahy, na vztahy s dětma. Občas, když mě něco hodně tlačilo v botě, jak jsem zabrousila do nějakých vod jako lehkého feminismu, vlastně jako cokoliv mi jako lítalo hlavou a přemýšlela jsem nad tím, nebo mě nějak inspirovalo, tak to se tam dá prostě jako tematicky přihodit, takže není to, že bych se striktně držela nějaký lajny, ale řekla bych, že ty mezilidský vztahy jsou asi tak jako nejčastější téma. Na základní škole jsi zkreslila a psala různé komiksy do sešitů. Byla jsi zlobivé dítě? Nebyla. Nebo respektive jako až do puberty jsem nebyla zlobivé dítě. Výborně.
knížka vyšla už v roce 2022. Máš plánovaný nějaký druhý díl? Přiznám se, že nemám. Já jsem vzhledem k tomu, že jsem tam nasekala všechny vtipy, které mi přišly tak nějak jako nejpovedenější za posledních 10 let, tak jsem to brala v rámci nějaké jako retrospektivy a trošku jsem si to v sobě jako uzavřela. Řekněme, že už jako jsem tam nárazově něco nakreslím, nebráním se tomu kreslit třeba v souvislosti s těma ilustracema těch knížek, ale nějak jako moje osobní studnice inspirace, ne, že by úplně jako vysychala, ale mám pocit, že už jsem jako řekla většinu toho, co bylo třeba a už ty ambice úplně nemám. Už kreslíš do šuplíku jenom, teda. Tady. Já už jako moc vlastně jako teďka... Když ne do cizí knížky. Ano, já myslím jako do cizí knížek. Víme, že jsi Pražečka, jsi odmala. Dokázala bys žít na malém městě nebo vesnici? Taková odbočka trošku od knížek, malinko. Já jsem jeden čas žila v chatové osadě, asi 2 roky, kde jsme byli víceméně jako separovaní od civilizace. A potom jsem žila na takový jako periferii, kousek od Prahy. A já se přiznám, že možná na starý kolena to bude jinak, ale teď prostě jsem městský člověk a asi ne. Asi teďka bych to nezvládla. I v souvislosti s dětma a s těma různýma jako sociálníma kontaktama a strukturama, který prostě v tom svém městě mám, tak teď to tak nějak jako potřebuju k životu. Takže teď ne, ale třeba časem skončím někde v lese, kdo ví. Jo. Nikde vlastně nevíme, jak bude budoucnost, jo. Co se stane, když se stane. Ale jako, musím říct, že prostě život ve městě mi vyhovuje, nebo vždycky mi vyhovoval víc, než někde, řekněme, na vesnici, nebo... Dokáže říct, proč by si nedokázal jít z Prahy, například, protože tady jako všechno blízko, dejme tomu na dosah? Já jsem asi hodně zvyklá na lidi, který mám ráda kolem sebe. Že jsem si vytvořila takový jako, řekněme, bublinu svých přátel. Takže ty samozřejmě bylo daleko. Mě by se stejskalo. Já asi jako prostě potřebuju k životu tu možnost zvednout telefon a během 2 hodin jít s kamarádkou na kafe, nebo prostě nevím, jsem asi jako přehnaně sociální, ale možná nastane to období, kdy ze mě bude jako misantrop zase a budu ráda za tu samotu, takže kdo ví. Jsi spíše extrovert nebo introvert a ovlivnil tě tento knižní svět? Že by se stal třeba větším extrovertem, poznával nové lidi ráda a tak? Já si myslím, že to mám podobně jako většina lidí, že člověk samozřejmě jako v něčem je extrovertní, v něčem introvertní. Já asi víc jsem extrovert. A jestli mě jako ovlivnily knížky nějak povahově, nebo teď jsem úplně nerozuměla otázce. No, spíš jako takhle jako v rámci toho, jestli jsi extrovert spíš, jestli dokážeš jako do toho knižního světa mezi ty cizí a tak třeba více, než to bylo dřív. Tyjo, tohle úplně jako nedokážu odhadnout. Tak samozřejmě se člověk cítí asi jako líp mezi lidma, který zná. A dokáže se jako víc otevřít, protože už samozřejmě jako nějak tuší nebo ví, že bude pozitivně přijímaný. Jo, zase těžko být extrovertní někde úplně na neznámý půdě mezi neznámýma lidma, když to může skončit jako fiaskem. Takže asi záleží na okolnostech. Jaký žánr knih ráda čteš? A baví tě právě komiksy nejvíce? A dokážeš říct nějaké oblíbené svoje? To se nedá říct, že by mě bavily nejvíc. Já si myslím, jako, že v tuhle chvíli asi jsem se dostala k beletrii. U té asi dokážu nejlíp relaxovat. Co se týče komiksů,
tak je to taková ta klasika, jako zrovna nedávno jsem vzpomínala na to, že jsem začínala klasicky na Sin City, pak mám oblíbenýho autora, ten se jmenuje Thomas Ott, který má takovou jako hodně zvláštní techniku tvorby, toho mám hodně ráda. No a jinak je to spíš takový, jako co se mi dostane do ruky. Teďka jsem dostala docela dobrý komiks, ten se jmenoval Načmáranec, ale i kdybys mě zabila, tak si nevzpomenu na to, kdo to dělal. Ale hodně často se mi stává třeba, už jako malá jsem strašně jela Asterixa a Obelixe. Měla jsem ho přes tátu a na tom jsem jako od té doby, co jsem uměla číst, tak a zrovna jako nedávno jsme ho četli se synem, takže ono se to zase jako docela dobře vrací, že spoustu komiksů teďka dostává můj syn a já mu je beru. Teďka má docela dobře pěkný komiks zpracovaný od Edgara Allana Poe Jáma a Kyvadlo. Jsou tam tři povídky a to je docela pěkný. Mm-hmm. A máš nějakou oblíbenou knihu nebo žánr knih? Naopak? Když nepočítáte komiksy? Jenom. Takhle, hodně se vracím teďka k beletrii. Mě knížky, já jsem vlastně jako nejvíc četla v tom období 15 až 18, kdy byl člověk takovej ještě právě relativně introvertní, divnej patron na té střední škole a o těch přestávkách místo toho, aby drbal s holkama, tak si spíš čet. A jsou knížky, ke kterým se vracím doteď, ale pamatuju si, že ještě na základce se mi strašně líbila klasicky, líbily se mi 3 kamarádi od Remarka, a který jsme měli ve své době jako povinnou četbu, takže pro spoustu lidí samozřejmě ta povinná četba děsný nůďo, ale ty 3 kamarádi mi přišly fakt super a opravdu si je ještě teďka ráda přečtu. Jinak jo, třeba teďka mě jako hrozně zase baví Úžasná země plocha, nebo od Pratchetta. K tý jsem teďka taky schopná se vracet a je to takový jako spíš ten fakt oddechovej, pohádkovej, že nemám teďka úplně jako energii na to číst si něco těžkého. Jo, koukala jsem, kolik mám v knihovně prostě Freudů a že je tam nějaký Nietzsche a takovýhle věci, no tak to jde úplně teďka mimo mě. Ale pamatuju si, že mě hodně bavilo, když jsem četla ještě Zločin a trest. Ten byl fajn. Ale třeba jsem absolutně nebyla schopná od Dostojevského dočíst Běsy a mám je rozečtený prostě už asi 10 let a mám takový pocit, že je asi nikdy nedočtu. Jo, vždycky se dostanu někam do poloviny a tam skejsnu. Ale co se týče oblíbené knížky, tak třeba Bulgakov, Mistra Markétka. To je skvělé. No. Co nejraději děláš v volném čase? Čteš? Kreslíš komiksy? Já nejradši teďka ve volném čase úplně prostě prokrastinuju. Pravdu, že se někde zapykám a čtu si nějaké absolutně jako věci, které mnou protejkají a moc toho ve mně nezanechají, ale jako když se pochlapím, tak hrozně ráda chodím třeba do lesa teďka. To mě chybí. Fakt mi chybí výlety, fakt stárnu, chybí mi výlety do přírody. Ve své době jsem to měla, že jsem fakt strašně ráda chodila na pivo, na koncerty, na metálek, prostě na punk, na všechno možný. Ale teďka už opravdu asi jako i vlivem těch dětí jsem nejšťastnější, když se můžu někde vyvalit na louce a prostě čumět do nebe. Jo, to je pro mě teďka taková jako úplně ideálka. Jak reagovala tvoje rodina nebo okolí na to, že jsi vydala knihu? Tak já. Jestli si na co vzpomínáš, bylo to přece jenom před 2 lety. Takže to nebylo jako pro ně žádný velký překvapení. Můj táta komiksy kreslil dokonce i do časopisů. Táta je na rozdíl ode mě hodně výtvarně nadanej, takže takže se nám to tahne tak jako tou rodinou nějak, že každý si něco jako vytvořil výtvarně, máma maluje, takže tam měla zase nedávno nějakou aukci obrázků na nějaký dobročinný účely a tak, takže my jsme jako v té rodině celkem zvyklí, že někdo jako něco dělá občas a občas to vypustí do světa, takže taková jako asi normálka docela. A co tvoje děti už kreslí nebo mají toho psát nebo ilustrovat knihy? Můj syn začal teďka kreslit, z toho mám strašnou radost, protože tyhle ambice nikdy neměl a opravdu se stalo, že před nějakým tím 4 rokem, on je mu 11,
si sednul a začal kreslit a začal dělat komiksy a komiksové postavičky a je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý, protože na rozdíl ode mě mám pocit, že to má v ruce a že kreslit umí. Takže to je strašně fajn. A dcera ta tak nějak jako maluje od narození, bych řekla. Má takový docela specifický vtipný styl, kreslí hodně zvířata, na kreslení chodí. Mladší nebo dceři je 6. Dceři je 6. Ale ta má takový opravdu jako, že fakt si jede v těch vodovkách, v barvách, prostě všude to máme, všechno možný a tak. A syn ten jako jede klasicky jenom tuškou a každý je nějaké výkresy se naukázat? Taduarde, máš tady nějaký věci? Nějaký obrázky svoje? Nemáš? On se podívá. On má takový fajn skicák, ale nevím, protože pendluje mezi víc místama, tak... A mohla bych ukázat, můžu ukázat nějaké obrázky? Nevím, co ukážeš. Jo. No, tady jsou nějaké věci, co dělal včera a oni jsou to fakt takový jako typicky klučičí věci, ale... Hezký. Ale myslím, že to máš mrnc a přijde mi to vtipný. A on k tomu má i jako dějovou linku, že si vymyslel hrdinu a no, mám z něj radost, kluka. Tak to je těší mě. Ta hrdá máma, ne? Je to je to skvělý, má to takhle, já nevím, jestli je to vidět, ale u každých těch potvor jsou vždycky popisky a co kdo má a co kdo umí. Možná může dát tak si trošku blíž té kameře, aby to bylo vidět. Už si něco... Je to vidět? Jo, klidně můžeš dát texty blíž asi, aby to bylo trošku. Jsou takové jako hodně technické popisky, ale no prostě až mu to vyjde, až bude slavnej, tak... Teda zmíníme Borůvku, jak jsi chtěla. Borůvka je nezisková organizace v Praze a pomáhají dětem i dospělým s tělesným postižením zapojit se do běžného života. A mám jenom otázku, jak jsi k organizaci Borůvka dostala a jak ti napadlo, že bys chtěla s postiženími pracovat. Bylo to od mala tvým snem? Jak mají děti takový ty vysnění povolání? Ne, určitě ne. Já jsem vystudovala hotelnictví a cestovní ruch, byla to taková znouzecnost, ta střední, je to pravda, ale vlastně už když jsem odmaturovala a koukala jsem, že jsem neměla ambice dál studovat, koukala jsem po zaměstnáních, tak mě to vždycky jako všechny ty inzeráty, které spadaly do sociální sféry, mi přišly vždycky takový jako smysluplnější a ličtější, že jsem si říkala, kruci, ale já přece nebudu sedět jako v kanclu a koukat do počítače nebo někde na recepci nebo tohle přece nejsem já. Takže jsem vlastně už po škole nastoupila do Klokánku, což je vlastně takový, jako řekněme, ličtější, alternativnější a příjemnější dětský domov. Takže tam jsem byla necelý 2 roky a vlastně už v době, kdy jsem dělala v Klokánku, jsem začala asistovat lidem s tělesným postižením a pak jsem si prošla právě nějakým rokem, kdy jsem pracovala právě jako asistentka u jednoho umírajícího pána. No a mě zase vždycky jako hrozně bavilo pracovat s uměleckýma předmětama, takže se to tak jako hezky skloubilo a když jsem pak hledala práci, tak hledali právě na Vyšehrad do prostory Jedličkova ústavu Borůvka hledala někoho, kdo bude prodávat v obchůdku věci z chráněných dílen a zároveň povede trénink s lidmi s postižením a bude je učit klasickým pracovním návykům, aby pak měli lepší uplatnění na trhu práce. To se teprve v Borůvce rozjížděl pracovní trénink, který už tam frčí spoustu let a vlastně absolventi těch tréninků jsou opravdu jako úspěšní na běžném trhu práce, pak si jako dokážou lépe schánět zaměstnání a vlastně nějakým způsobem se na tom trhu práce orientovat. No, takže si to takhle hezky sedlo, že to bylo jako jedno s druhým. A vlastně jako vím, že v té sociální sféře jsem se našla a pracuju v ní už opravdu jako nějakých 18 let a to asi jako zůstane už neměnný. No. V Borůvce jsem 14. No, teď to bude 14 let. Tak krásný. A chceš říct teda něco dál?
Borůvka? Nebo... Jestli můžu, tak Borůvka teďka oslavila 25 let a vlastně je hrozně jako sympatická tím, že má XY projektů. Asi ty nejdůležitější jsou, nebo nejdůležitější, to se takhle vypíchnout nedá, ale teďka třeba by bylo fajn udělat trošku osvětu dopravě, že naši řidiči vozí každý den vlastně studenty z Jedličkova ústavu do školy a za vzděláním, což mi přijde jako hrozně užitečný, protože spousta rodin si to dennodenní dovážení jako svých dětí s postižením je to v podstatě nereálný, takže tohle mi přijde hodně smysluplný. A jinak Borůvka právě má kavárnu, má obchůdek, ve kterým probíhá i právě ten pracovní trénink lidí s Kavárny byl ten postižením. mimo jiné křest? Ano. V kavárně Borůvky byl mimo jiný i křest, protože jako to prostředí Vyšehradu je hrozně hezký a celkově i ta kavárna má strašně pěkný interiéry, takže je to tam moc fajn. A jinak dál máme rehabilitaci. Borůvka má vlastní chráněnou dílnu Švadelen, kde pracují především holky absolventky z Jedličkova ústavu, ale opravují se tam oděvy a holky získávají i velké zakázky, takže krásně šijou a jsou moc schopný. No a určitě jsem na něco zapomněla, na nějaký projekt, ale těch projektů je opravdu asi 7 a máme tam jako psychologické poradenství, nejenom pro lidi s postižením nebo pro jejich rodiny. A řekla bych, že to spektrum té činnosti je opravdu jako široký. Takže kdybyste se chtěli podívat na naši činnost, tak Borůvka Praha OPS a najdete tam úplně všechno, včetně kontaktů. Já jsem hodně odkaz. Jo, Borůvka Praha OPS. A kdykoliv budete na Vyšehradě, tak si skočte k nám do obchůdku za Táborskou bránou. Máme tam hrozně hezký věci, převážně z chráněných dílen. Hlavně máme úplně úžasný kolegy a skvělý prodavače, takže to je vždycky zážitek. A nebo na kafe do kavárny, tam je to opravdu moc milý a pořádáme tam každou středu koncerty. A no, myslím, že to tak nějak jako obohatí váš život. Jinak tady máme ještě otázku, jestli kalendář Paráda 2024 je vyprodaný už. Ne, vůbec. Já si myslím, že kdokoliv by ještě chtěl kalendář, tak tam určitě ještě pár kousků najdeme. Navíc ho máme teďka za příznivou cenu, takže ano. Máte facebookovou stránku? Máme facebookovou stránku, když vydržíš, tak já si to přímo najdu, protože my vlastně, jak máme těch projektů několik, tak potom každý ten projekt má svoji facebookovou stránku. Jo. Takže Borůvka jako taková by měla normálně, když se na Facebooku zadá Borůvka Praha, by to mělo vyskočit. Potom naše kavárna, tak tam je ta kavárna, tam má jak webové stránky, tak facebookové stránky a pak obchůdek Borůvka by měl mít vlastně i svůj e-shop. Takže jsme tam absolutně dohledatelní ze všech stran, bych řekla. Jak vznikla tvá přezdívka, který si nás stojí s pěstí? No to není úplně zase tak jako veselý. Vzniklo to tenkrát tak, že moje maminka se před 10 lety stala druhou obětí kyselinového útoku v Praze a vlastně tenkrát to bylo hodně zmedializovaný a hodně se o ní zajímal bulvár a stalo se nám tenkrát, že mě i mámě vlastně hackly facebookový profily, takže my jsme na nějaký čas si potřebovali vytvořit nový a máma si tenkrát chtěla vytvořit profil Vstala z mrtvých a já jsem si vytvořila Stojí z pěstí a nějak to prostě zůstalo takhle, no. A rozloučíme se s tebou asi počet 19:53, tak nám to vyšlo krásně na hodinku. A děkujeme ti a třeba se někdy příště vidíme. Já taky děkuji. Hezký večer. Díky. Ahoj. Ahoj.